Dámy, pánové, chlapci, děvčata, moji milí samurajové, je sobota 6 hodin, před malou chvíli nám skončil fotbal. A zatímco Angličani slaví postup do semifinále mistrovství světa, tak my můžeme slavit skvětající české MMA a do toho skvětajícího českého MMA patří mimo samozřejmě organizace, což je vedlejší, především zápasníci. Zápasníci typu Carlose, Jirky Procházky, Kincla a všech prostě dalších, samozřejmě na slovenské straně, Lajoše, Deáka, Ivana a tak dále. Ale především, myslím si, že všechny tyhle ty zápasníky do jisté míry zastřešuje Viktor Pešta. A Viktor Pešta by v tuhle tu chvíli se měl přihlásit do vysílání toho speciálu, tak jak jsme společně domluveni. A už ho tady vidím. Ještě zase musíš dát ten telefon přesně takhle. Na ležato. Takže zdravím do Ruska Viktora Peštu. Vysíláme pouze exkluzivně na YouTube na kanále Fight Club News, který, jak jsem říkal, se přejmenuje na Fight Life pokračuje. Nicméně, to, co je důležité, Viktor má po tréninku poslední trénink, Viktore, před zápasem. Nejspíš jo, no, ještě možná zítra si nějak třeba lehce protáhnu, ale se spíš ne, většinou ten trénink před vážením, zítra vážení, tak to už většinou netrénuju, no, takže asi poslední opravdu. Jaký byl vlastně, jaký je poslední trénink před zápasem? Ale je to úplně na pohodu, no, už to není nic zásadního, není, asi by se dal klidně přeskočit, nebo jsem to časově přeskočím, když třeba se necítím dobře, nebo jsem nějaký nemocný před zápasem, což teď naštěstí nejsem. A je to jenom, lehce jsme se poválali, jenom prostě takový živej drill, trošku lapy vyházet, jo, nic divokýho, no. Žádná zem už nic podobně. Jo, na zemi trochu jsme se poválali, ale spíš tak jako právě takový živej drill, spíš než bychom se jako tahali, no. Prostě jen tak prostě jenom se trošku hýbat. Rozumím. Vy trénujete, počítám, a pořád asi ještě sedíš v šatně jednoho z největších ruských tréninkových center, ne-li toho největšího. Jaký na tebe udělala dojem ta pětipatrová tělocvična? Jako je to fakt velký, no. Jakože i tak je to jedno patro by stačilo na to, aby to byl největší gym v Čechách. A i těch pater tam je pět, mají vlastně v horním patře mají jako menší halu, jakoby na pořádání nějakých jako nějakých amatérských turnajů nebo nějakých menších gal. Vlastně možná zítra tam zápasí někdo od nás, mám pocit. Nějaký Thai box, ne? Nevíš náhodou? Měl by tam zápasit Vlado Idrány, podle mě. Jo, tak to podle mě bude taky v té tělocvičně, jako nahoře v té hale. Mm-hmm. Takže jako je to fakt velký tady, no. Takže vlastně to je jakoby předzápas před tebou, dá se to tak říct? No tak to ne úplně, no, to je asi... Takže jako je to fakt velký tady, no. Já jsem se chtěl tady... Jo. Jako je to asi ta samá organizace, nebo předpokládám, protože ten gym patří zároveň i té organizaci, ale myslím, že to jsou prostě dvě různé věci, no. Ale nevím, já jsem to se potom nepíděl úplně. Jasně, rozumím. Podívat se nepůjdeš? Nebudu, no. Oni mě jako zvali mě, ale takhle večer před zápasem to prostě, abych tam někde ještě šel do spolu. Já jsem takový spíš, že radši budu někde v ústraní a s trenérama ještě v klídku, než abych se někde ještě někde prostě mezi lidma tam musel usmívat a tak. rozumím. Počkej, já jsem teďkom tady, jo. No, v každém případě tebe čeká, pro ty, kteří náhodou si nás zapli a nevědí, tak tě čeká jeden z největších zápasů kariéry. Mnozí říkají, že nejdůležitější. To bude další otázka na tebe, jestli to tak taky vnímáš, nebo možná nejdůležitější, ale ten největší. Bratr toho nejslavnějšího bojovníka pro mimo americké fanoušky a pro hodně amerických fanoušků, Alexander Emelianenko, Fedor Emelianenko je jeho bratr, ten nejslavnější. Jak vnímáš ty ten zápas? Jak moc je pro tebe v tom žebříčku tvých zápasů na tom nejvyšším topu, nebo kam až došel? On se mě na to každý ptá, já popravdě nemám nějaký asi žebříček zápasů,
a zároveň se snažím, obzvlášť před zápasem, nad tím takhle nepřemýšlet. Jo. Pro mě to je prostě zápas jeho každý jiný. A v momentě, kdybych se snažil, jakoby, kdybych se sám říkal v duchu, je to ten nejdůležitější, prostě, tak myslím, že mě to akorát svazovalo, prostě na to nemyslím. Je to důležitý zápas, možná je to ten, asi je to ten největší zápas, co jsem kdy měl, rozhodně co se týče nějakého ohlasu, nebo co se týče jako toho jména, proti kterému jdu, to asi je největší zápas. Ale co ono, tak by to mělo být, prostě v kariéře by měl být ty zápasy čím dál tím větší a větší, takže doufám, že teda je to největší, zatím největší a ne Jak celkově. říká v MMA, každý ten další zápas je ten největší. No jasně, přesně tak. Ten co zápas, co bude, je prostě nejdůležitější zápas mojí kariéry. Tak to je vždycky prostě. Okay. Vnímáš žebříček, protože paradoxně ty seš na tom, v tom světovém žebříčku, i když ne vždycky ty žebříčky jako odpovídají úplně, ale ty seš na tom dvakrát líp, ty seš někde kolem 40. místa a on až 80. Byť má víc než dvakrát tolik zápasů než ty. Já jsem to nevím, nebo někdo mi to říkal, že jsem podle nějakého žebříčku vejš. Já to moc nesleduju, myslím si, že to právě není až tak relevantní, takže myslím si, že to je jedno. No. Jako, já jsem opravdu myslel předtím, že vejš v tom žebříčku, a ono těch žebříčků jak je spousta, ale je to jedno. No. Jak jsem řekl, každý žebříček prostě je úplně jiný, takže jestli v tomhle žebříčku jsem vejš, tam tom níž, je to prostě jedno. No. Ve všech se zvíš, Ať ale už jsem vejš, tak je to pro mě takový jakoby dobrý, jakože takový, dejme tomu, jak to říct, takový dobrý znamení, že si možná tam nějaký lidi nebo počítače uvědomují, že jako na něj prostě mám, ale jinak je mi to jedno prostě, no. no, jsem zvědav, kolik lidí si uvědomuje. U sázkové kanceláře Fortuna je ten zápas vypsaný v tvůj neprospěch kurzem. Já se přiznám, že já jsem si na tebe vsadil, protože si myslím, že jsi v mém vidění světa favorit toho zápasu. A když jsem já sázel, tak jsi byl za 2,30, což mi přijde docela dobrý kurz. Tebe se ptát samozřejmě nebudu, protože to je jasný, že ty se vidíš jako favorit. No, Jo, ale jako já nevím, z těch kurzů mě taky někdo mi říkal, někdo mi říkal v nějakém kurzu, kde je on je favorit a bylo to jen o nějaký setiny, jako, že tam ten kurz byl prakticky stejný, že on asi 1,80 a 1,85 nebo něco takového. Ale je mi to prostě jedno, jako, že to vždycky vlastně, když jdu do zápasu, tak prostě taky to je věc, kterou se vůbec nezaobírám. Jo? Důležitý názor nějakých bookmakerů je mi celkem ukradne, důležitý názor mých trenérů, který mi řekli, že do toho zápasu, vlastně všichni mi řekli, jo, super, jdi do toho, je to prostě stylisticky dobrý soupeř, dobrý jméno, šance se předvést, takže to je pro mě to důležitý. to naprosto chápu. Už jsi se viděl face to face s Emelianinkem? Neviděl, neviděl. Dan ho viděl, někde na hotelu mi říkal, ale jinak já jsem ho neviděl ještě. Mě překvapilo, kolik ty měříš podle tvého vlastního měření, protože už jsme se několikrát bavili, že měření UFC a Sherdogu je takové. Nějakých 193, dejme tomu, možná 192, takhle nějak. A já jsem překvapený, že Emelianinko vlastně všude, co jsem našel, 199. Já jsem viděl, tak já jsem to samozřejmě hledal a já jsem našel nějaký různý, myslím, že něco jiného na Sherdogu, něco jiného je na Wikipedii, ale no jako počítám s tím, že je větší prostě, no, ale tak mi to zase tak, já naštěstí trénuju taky celkem s velkýma lidma, takže to není nějaký nezvyk přehnaný. Naopak třeba pro ty takedowny je to vlastně lepší, když tam člověk se tam líp dostane pod něj. Takže zase musím zkracovat větší vzdálenost, ale prostě vyšší lidi se hází líp celkově, takže v pohodě. Tak ty trénuješ se Stefanem Struhem, ne? Skyscraper, takže No, no jasně, tak to už větší než ona si už nebude, no. než on už nebude skoro nikdo ani v NBA. Dostáváme se vlastně k taktice. Emelianenko má jasnou převahu ve svých 25 vítězstvích, 19 KO, jestli se nepletu, obrovský penzum, hodně to ukončuje rukama, je hodně agresivní. Je to pro tebe vlastně ideální, protože někdy se lidi ptají, a ještě abych to dořekl, tak já to vidím jako vlastně ideální soupeř pro tebe. Soupeř, který tlačí, chce vytvářet zápas,
má velmi dobré první kolo, pak trošku většinou už odchází, přece jenom už taky není nejmladší. Jak to vnímáš ty a tvůj tým okolo? Já si taky myslím, no. Já myslím, že proti mně bude trošku opatrnější ten start, že nebude tak hrdo předu. Ale pokud jo, tak vlastně jedině dobře pro mě, no. Právě tedy různý někdo reportéř, nebo takhle vlastně, tak, co s tím budeš dělat, když on se roztočí kladiva, tak to je prostě tím líp pro mě, no. Ty takový lidi se prostě dobře házejí. Pro mě prostě nejhorší je, když ten soupeř utíká, nedá se chtít. Jako byl konec konců třeba ten můj první zápas v UFC, Ruslan Magomedov. To bylo pro mě mnohem náročnější, protože on furt ustupoval a nikdy nešel dopředu. Takže pokud půjde dopředu, tak super, pokud bude ustupovat, tak ho budu muset tam trochu někde natlačit na kole, v tom něco takového. No. Počítáš s tím, že když teda on by vlastně podle tebe neměl se tak hnát dopředu, budeš s ním chtít zůstávat v nějakém smyslu v postoji? Já bych rád jako vyprovokoval k nějaký aktivitě, no. Uvidíme. Prostě ono takhle tyhle ty předpovědi, to je vždycky hrozně těžký. Prostě člověk se nějak naplánuje, ale pak to všechno stejně úplně jinak, dostane první bombu a prostě všechny plány jsou v hajzlu a musí se prostě nějak prát. Takže jo, a stejně prostě, a pokud člověk se to nějak by si rozplánoval přesně, jak to má být, tak pokud se to snažil držet, tak třeba by nebyl tak dobrý, jako kdyby se prostě držel svých přirozeného prostě stylu, který by mu vlastní a který prostě jede už kolik let, než aby prostě během nějakých dvou měsíců člověk se nemůže zastavit předělat, jo, takže nějaký věci, na co si dát pozor, co se budu snažit, jo, ale že bych měl nějak jako ten plán jako rozfázovaný, to zas ne, no. Tomu rozumím, nicméně my se společně v těch rozhovorech už relativně dlouhou dobu bavíme, že se snažíš přeci jenom ne snad se předělat, ale vylepšovat hodně v tom postoji. Jak probíhal trénink v Americe, s kým jsi trénoval a cítíš, že v tom postoji si zase udělal krok dopředu, i když tady to lidi třeba tak nevnímají, protože prostě tě tak nevidí, jako to líp boxovat? Já myslím, že jsem se zase, já si myslím, že pořád lepšu, no, ale ono je to těžký, protože já pořád zápasím vlastně se strikerama. Tak je vlastně svým způsobem jakoby hloupost, že se s ním přebíje, když prostě můžu využít tu svoji převahu na zemi, že jo. Máš ty třeba jednoho z posledních teoretických soupeřů v tom UFC jako strikera už dneska? Jo, to ne, no, to ne. Ale o té době. Tam jsem se s ním taky snažil zaboxovat, no, moc teda to nevyšlo úplně. Ale jo, ale taky už to je nějaká doba, já věřím, že v té době jsem se už jako zase dost posunul. A jako třeba ten poslední zápas, sice neříkám, že byl na nejatraktivnější, ale tam jsem porazil v postoji strikera, který měl skoro 10-1 v tu dobu, jo. Takže to lidi řeknou, jo, on tam dělal hovno, ale prostě porazil jsem v postoji, což byla jeho jako silná stránka, jo. Takže myslím si, že proces, progres tam nějaký je. Teď nevím, jestli... Jo, dobrý už. Jo. A... Jo, tak jako asi s Emelianem se asi taky nebudu úplně pouštět do přestřelky, i když pokud by nějak to tam prostě vyšlo, tak proč ne? Uvidíme prostě, jak to půjde, no. Co jste vyhodnotili jako jeho nejoblíbenější kombinaci úder? Co je vlastně jeho, řekněme, zlatá rukavice? Zlatá rukavice? Asi to nevím, ale takhle jsem o tím nepřemýšlel. No, nedívali jste se jednu věc, kterou dělá vždycky, já nevím, overhand nebo prostě nějakou typickou kombinaci pro něj? Jako mně přišlo třeba těch poslední, třeba nevím, já vždycky nejvíc analyzuju ten poslední zápas, ten je pro mě nejdůležitější. Tak třeba když šel s tím Gonzagou, tak tam furt spal jako přední hák, ale to byl, teda přední hák, přední zvedák, co, ale předpokládal jsem spíš, že to je proto, že on, že taky čekal na ten takedown. Takže vlastně to může být podobný proti mně, že tam bude snažit prostě tím předním zvedákem jakoby hlídat ty takedowny. Ale stejně, jako zase, takže jako důležitý je, ale to je vždycky důležitý, ten takedown si připravit, prostě nejde ho tam jen tak zničeho. A to je prostě, vlastně všichni soupeři, se kterýma jsem šel v poslední době, tak nějak svým způsobem už ten takedown očekávali, jo. Takže prostě tak to je, pokud člověk chce toho soupeřit na zem, tak se to musí vždycky připravit, no. OK. Hodně se diskutuje o tom, jak je vlastně možné, že tě uvolnilo Fight Night Global a že jsi v RCC v tuhletu chvíli na ten zápas, tak máš k tomu nějaký bližší informace pro nás?
Ale o tolik bližší ani ne. Asi mě se na to taky všichni ptají, jak to, že teda s Vemou jsem nemohl a tady najednou můžu. Nicméně, vlastně já jsem na to rád, že mě to vyšlo, protože aspoň to ukázalo, že Vemola právě řekl, ten si řekl o zápas, když věděl, že ho nepustí, tak aspoň jsem ukázal, jako, že mě můžou pustit. Je to prostě o dohodě mezi promotérama, já v tom jako žádný slovo v podstatě nemám. Jo, takže pro ně asi bylo, myslím si, že prostě jednak působí ruský organizace, takže možná tam měla nějaká vazba. Další věc je, že prostě Emelianenko je prostě obří jméno a pokud bych ho porazil, tak vlastně i v tom Fight Nights u dalšího zápasu půjdu s mnohem větším kreditem, že jo, což je vlastně prospěje. A třetí věc je, že za mě zaplatili nějak docela nemalou částku. Dostal jsem zakázáno říct kolik, ale docela to bylo dost. To znamená, to je věc, kterou já jsem i slyšel, že vlastně RCC tě na ten zápas vykoupilo ze smlouvy s Fight Nights Global, takže to můžeme potvrdit, že to je pravda. Když se bavíme o těch penězích, baví se taky samozřejmě všeobecně ta veřejnost, kolik za Emelianenka v Rusku u takové organizace můžeš dostat, tak kolik můžeš dostat? Já nevím, jestli to se, já myslím, že se to neříká tyhle věci teda. Neříká, Jako, co to říká? Máš s tím ještě problém, jakoby říct, vlastně proč s tím je problém? já s tím vlastně jako takový problém nemám, no. Přijde mi to tak jako učit třeba těm promotérům nebo takhle. Já myslím, já bych třeba chtěl, aby kluci říkali, kolik dostávají. Mě by se... Jo? Tak dobře, no, já to tady řeknu. Mám 35 000 dolarů za účast a 25 dalších za výhru. Takže 60 000 dolarů, 1,5 milionu vlastně korun je ve hře. To je suverénně tvůj nejlepší výdělek samozřejmě možný. No, to určitě. To je určitě zatím nejlepší, ta nejlepší výplata, co jsem měl. Myslím si, že to je největší výplata jakéhokoliv Čecha, kterou kdy měl, protože jestli se nepletu, Denisa, když prohrál finále, tak tam klesnul jeho výdělek na 1 milion korun nebo na dva. Já vůbec nevím. Ale teď asi Carlos měl víc, tedy, když vyhrál ten bonus UFC, ne? Tam měl asi, to měl Tam měl 200. 50 tisíc dolarů, pravda, a k tomu asi nějak. Tomu normálně ještě peníze za zápas, to bych řekl, že asi měl víc. A v té době byl dolar o něco víc. Takže Carlos No, pořád. nevím, já jsem se o tom nepíděl, ale taky mě taky někdo říkal, jako nějaký reportér to někde vyšel, měl ptal se mě, jako to bude největší částka, jak Uliček dostal, já jsem říkal, já vůbec nevím, kolik jako by kdo dostává, to taky zase nějak neřešil. No. No, ale asi spokojenost s tímhletím a i ta motivační částka do toho vítězství samozřejmě je velmi zajímavá. Jo, tak ono to je celkem, mně přijde, že to je v Čechách, to furt jak nějak nedělá, ale mně přijde, že v zahraničích, nebo větších organizacích, to je celkem normální, že tam je vždycky ty showmoney a ten win bonus. A mně to přijde jako dobrý, no, prostě taková motivace a i pro toho promotéra mi to přijde dobrý, že může svým způsobem ušetřit, že ten zápasník vždycky vidí, že samozřejmě se jako vítěze, takže může vždycky ukázat tu větší částku a pak vlastně vyplatí tu větší částku jenom jednomu, že jo. Takže A co to možná byste to, a nevím, vydáváte v OKTAGONu ty bonusy za výhru? No, ono málo kdo v podstatě je ochoten přistoupit na to, že by ta show částka měla být menší než je nějaký jeho jako ten absolutní standard, nechci říct standard, ale ten jeho top, který chce. Takže my se jako o tom vždycky Jo. jako víme, ale Asi nevěří si tolik, jo, kluci v OKTAGONu. kluci. Ale máme vlastně jakoby showmany a máme i nějaký jako bonusy za vítězství, ale musím říct, že ten bonus je v 90% případů už jenom takový menší dodatek, Jasně. 20%, Jasně. není to tak skoro půl na půl, nebo ty to máš žádný 60 ke 40% možná. Jasně. Děkuju za upřímnost, velmi, velmi zajímavá věc. UFC 226, teď to switchnu z Ruska. Dám samozřejmě jenom ještě chci říct našim YouTube sledovatelům, kterých je teda hodně, což je skvělé, že se proberu jejich otázkama a my si máme čas společně, tak jim dáme No. prostor. Nespěcháš nikam. Ne, na večeři možná, no, tak. Jo, okay. Tak, když budeš chtít zabalit, tak to stačí vypnout, jo, už to pak dokopu sám. Já někoho, když tak pošlu, ať mi něco přinese, no. UFC 226, dva hlavní zápasy, dvakrát těžké váhy a v tom hlavním předzápase borec, se kterým ty jsi šel před 3 lety a měl si ho tak trošku na lopatě. Cítíš to dodnes, že s Derekem Lewisem to uteklo o ten cigaretový papírek, jak se říká? Jako jo, trochu jo, no, ale to, no, já to tak mám vždycky za všema zápasem, když prostě něco mi tam takhle nevyjde, tak ještě po kolika letech furt si říkám, prostě úplně furt mě to trochu žere. Ale na druhou stranu, jako on prostě tu svoji kvalitu, i kdyby ho porazil,
tak on tu svoji kvalitu potvrdil v těch dalších zápasech a naopak mě v těch dalších zápasech se moc nedařilo, takže prostě jakoby svým způsobem to asi bylo zasloužený, no. Ale je jasný, že furt si říkám jako škoda, no. Nevadí, ještě dostaneš určitě svý šance. Co Derek Lewis Enganu? Derek Lewis je velký outsider znovu podle kurzu přes 3,5 někde a Enganu v podstatě je jistý favorit. Vidíš to stejně nebo dáváš Derek Lewis svoji šance? Já bych mu šanci dával, no. Jakoby neříkám, že jako, já bych to viděl tak pár na pár, možná bych ho lehce favorizoval, no, protože on ten Enganu jako jasně má bombu strašnou, ale kromě toho vlastně nic jako moc nepředved ještě, že jo. A Derek Lewis, já nevím, no, podle mě by mohl být schopný si to, tu bombu pohlídat a trochu uvál, ale on ty takedowny taky nemá špatný konec konců, že prostě občas vidíme, že dá, nebo hlavně dřív to dělal. Třeba když jsem ho nakoukával, to byla jako jeho věc, že prostě dal takedown a ground and pound. Prostě on hrával americký fotbal a má ten start, ty první dva metry. No, jasně. Takže a zároveň taky šel jakoby se slušným maranářem a šel s Markem Huntem a tam se prohrál, ale nebylo to kvůli tomu, že by prostě dostal bombu a nepohlídal se to, prostě došlo mu fíze, že jo. Takže a ten, já jakoby je to takový, ten Enganu je pro mě pořád ještě taková jako neznámá, no. Pořád jako vlastně nevím, co od něj čekat, jakoby je určitě je dobrý, určitě má bombu, ale jestli to je opravdu ten, jestli je opravdu tak dobrý, jak ho si promuje, to se furt ještě nějakoby ne, to furt ještě nevíme, že jo. Hlavně taky první prohra, to bývá dost často velký zlom a pak přicházejí takové klíčové zápasy po první porážce profesionálního bojovníka. Pro Enganu nelehká věc. Jako, a taky ho ten Miočič hrozně jakoby to poukázal na tu jeho mezeru, jo? Že to je taky, to je druhá věc, že jo. Že do té doby prostě byl takový ten, byl to prostě neporazitelný ranář a on jakoby ukázal, kudy na něj ta cesta vede a že vlastně v momentě, kdy je chvíli na zádech, tak najednou už nemůže, v druhém kole lapá po dechu a snaží se tak nějakoby přežít do konce kola, aby se mu trochu porazit, jo. Takže to je i třeba pro psychiku toho soupeře, to je jakoby mnohem, mnohem lepší, že jo. Že prostě se člověk ví, že na něj ta cesta vede prostě. No a samozřejmě nemůžu se tě nezeptat hlavní zápas, komu bys to přál a kdo myslí, že vyhraje, protože to můžou být dvě jiné věci. To je pravda, ale nemám úplně jako komu bych to přál, je to celkem jedno, prostě ať vyhraje ten lepší. Ale a zase to je hrozně těžký zápas na typování, já vím, že by se ode mě slyšel nějaký jasný slovo, ale asi bych možná spíš přece jenom toho Cormiera viděl, jako lehoučký favorita, protože ten prostě myslím si, že měl mnohem větší konkurenci v té polotíze, v těžké váze, tam teda si taky nevěděl špatně, ale to přece nebyly ještě úplně ty top level soupeři. No, má tam 13-0, byl vlastně šampion Strikeforce, ale přesně to se vlastně zmiňuje, že no, už dojížděli. Ale, no, ale prostě, a druhá věc je, že ten Miočič, my vlastně taky jsme ho pořádně neviděli zápasit proti nějakému wrestlerovi, no, proti někomu, kdo by se prostě furt snažil na zem. Já on ukázal, že umí dobře zavrestit, že on má ten ofenzivní wrestling dobrý, ale jak je na tom s defenzivou, nevíme. Jako předpokládám, většinou, když má někdo dobrý wrestling ofenzivně, tak defenzivně taky, ale nemusí to tak být, že pokud si vybavuju, tak jsem ho neviděl zápasit s někým, nebo možná někdy kdysi dávno, ale dejme tomu prostě posledních, já nevím, 7 zápasů s někým, kdo by se ho prostě snažil naházet, jo. Takže vlastně to je taky taková další neznámá, ale prostě ten Cormier podle mě je prostě fakt dobrý, no, že kromě, že a měl tam prostě těžší soupeře, si myslím, no, že tam měl, já nevím, no, ale nějak mám, neříkám vůbec, že Miočič jako je bez šance, ale to prostě zase říkám úplně prostě lehký favorit Cormier pro mě, no, ale zase tak prostě další zápas, kde prostě pořádně nevím, no, vím, že to nerad slyšíš, ale... Ale kdyby ne, já jsem s tím úplně v pohodě, protože já to mám úplně stejně, já musím někomu ho říct, protože lidi tady na to čekají, že já řeknu vlastně ten anebo ten, tak já to vždycky řeknu, ale taky jsem dneska hledal důvody, proč by neměl Derek Lewis vyhrát a proč by neměl Cormier vyhrát. Oba dva mají kurz přes 3, to znamená dáš tyhle ty dva a už se ti to vyplatí ten tiket, ale na druhou stranu já si u Derika Lewisa si myslím trošku víc, že by mohl vyhrát než u Daniela Cormiera. Tam já si myslím, že Miočič prostě je fantastický v tom,
kde Cormier dokázal porážet Gustafsona, Jona Jonesa, byl vyrovnaný a všechny ty větší kluky, protože oni dávali dlouhé údery, zatímco Miočić prostě dává krátké údery, je nejlepší na tu krátkou vzdálenost, má obrovskou bombu na minimální prostě jako centimetry a přesně jak říká, že taky jako velmi slušný zápasník, má velkou výhodu výškovou a myslím si, že už ta těžká váha, on je skvělý atlet, je velmi rychlý, takže si myslím, že dneska toho Cormiera dá. Je to možný, no, neříkám, že ne. Nemůžu se taky nezeptat, budeme mít titulový zápas už vlastně za 2,5 týdne. Martínek versus Dietrich o šampiona oktagonu. Ti už spolu šli přesně před rokem, jak to vidíš tam? Martínek zatím neporažený, tohle by teoreticky mohlo být jeho 7. vítězství. Ale favorit asi je Martínek, asi jak papírově, tak asi i pro mě, ačkoliv jsem, musím říct, že nějak ty nastudovaný nemá, nebo nějaký zápasy jich jsem viděl, ale že by to bylo na nějakou jako hlubokou analýzu, to ne. Ale jakoby to je otázka za ten rok, jakoby, že to se moc často nevidí, že by to byla odveta po roce. Tady to vlastně bylo asi spíš kvůli tomu, že to byla ta pyramida, než že by to byl jako nějaký váš nápad. Ale že jinak se to moc nedělá, že ty odvety, pokud to není nějaký těsný zápas, tak se dávají až po další době, že aby ty bojovníci měli čas trochu vyzrát. Takže pokud ho před rokem porazil celkem jednoznačně, tak bych řekl asi, že to udělá znova, no. Ale Martínek mi říkal, že by byl jeho vlastně jako takový vysněný zápas třeba s tebou. Je to úplně mimo realitu, že by dneska na tebe třeba měl Michal Martínek? Takže by na mě měl, to je mimo realitu samozřejmě, ale že by ten zápas se mnou, ten zápas, já nevím, no, tak já pokud porazím Valerenka, tak to, ať se na mě nezlobí, tak by to byl trošku krok dolů. A pokud prostě bych ho porazil, což tak prostě mám v plánu a očekávám to, tak předpokládám, že tady mám ještě zápasy ve Fight Nights, tam zase budou chtít nějakými dát nějaký velký soupeře. No počkej, skočím do řeči. Budeš schopný odmítnout znovu titulový zápas ve Fight Nights Global, pak když porazíš Emelianenka? Nevím, asi ne. Ale měl bys to v plánu. Já se do toho tituláku nechtělo ještě, protože já tam mám dva zápasy ještě a chtěl jsem si ten titulák nechat na ten poslední, abych jako případně to vyhrál a odešel jako šampion, nebo odešel, buď to, abych odešel, nebo abych dostal jako výrazně lepší podmínky do další smlouvy, jo, což taky, a takhle, když, že prostě tak, pokud bych ten titul vyhrál, tak by mi tam zase našli nějaký zaho zabijáka, nejspíš toho Minakova, a měl bych tam zase další těžký zápas, že prostě bych si radši ten titulový závod prostě nechal jako ten poslední, ale. Ale tak uvidíme, no, uvidíme, jak to půjde s nima domluvit. Okay. Tak budu držet palce a poslední otázka, pak už dáme prostor našim fanouškům. Nemůžu se nezeptat, jestli jsi sledoval Carlosovu výhru, dominantní nad Kinslem. Jo, viděl jsem to, no. Nesledoval jsem to naživo, já jsem zrovna byl v letadle, ale pak jsem se podíval. No. Tak jenom nějaký komentář možná k tomu? Ale musím říct, že Carlos mě trochu překvapil jako mile, že třeba v tom zápase s Pínem mi to přišlo, jako, že vlastně tam nějak, jako přece vyhrál v prvním kole, ale přišlo mi, že tam jako by měl dost mezery v tom a že jde to tygnout, tam tak les po hlavě a tak. A tady jsem ty tygnout připravil s úderama, prostě přišlo mi to jako dost vyzrálejší výkon. Ale ten průběh tak nějak jsem zrovna očekával, že bude takhle prostě, že prostě uválí, že bude prostě, že na něj bude moc silný. Ale že třeba v posledním kole, tak vlastně tak nějak jsem očekával, že to bude, že v posledním kole Kinsel najednou ještě začne ukazovat, že v tu fízu má lepší, ale už to bude málo a prohraje na body, to vlastně si způsobem jsem to očekával. Trochu mi přišlo, že byl, slyšíme se teďkon, vypadl obraz. Jo. Dobrý. Trochu jsem čekal, že bude Kinsel aktivnější v těch prvních dvou kolech právě, kde se mi zdálo, že tam jakoby tak trochu odležel, že jakoby asi čekal, až Carlos unaví, ale podle mě mohl trochu víc jako stávat a nějak, zdálo se mi, že na té zemi prostě byl jako pasivní, ale samozřejmě lehko se to říká, já nevím, mohl být unavený, mohl, já nevím, měl tam nějaký dlubnutí do boka, mohl tam být cokoliv, ale... Tam to koleno taky, ne? Ještě jednou? Bylo tam to koleno taky? No, jasně, takže nevím, ale přišlo mi, že mohl být na té zemi aktivnější a prostě začít
začít jakoby tu iniciativu prostě přebíhat trochu dřív, no, že v tom posledním kole to už je prostě tak, to už je takovej, to už je takový, že musí si na jednu kartu, no, to už je prostě pozdě. Dobře, tak jo, pojďme na dotazy. Michal Polák ti drží palce, Los Blanco, bratr Fedor je nejlepší MMA fighter nebo byl, OK. Já tady budu chvíli vždycky se do toho dívat, abych ti nepokládal blbý nebo jasný otázky. Možná se tě ještě zeptám, vnímáš nějak tu násilnou historii Alexandra, než najdu nějakou otázku? Ale vím o tom samozřejmě, ale taky je to, nějak to extra neřeším. Samozřejmě je to, no, snažím se prostě tomu přistupovat jako jakýmukoliv jinému zápasu. No. Je to samozřejmě, jak jsem už někdy říkal, je to o důvod víc praště do obličeje, ale... A říkal ti tam někdo třeba, že důvod, proč se nebaví s Fedorem, vlastně, že jsou rozhádaní docela dost na kordy, baví? Ale já jsem s nikým se o tom nebavil tady, no. Nějak jsem se potom nepíděl. Aleš Kršti tady doporučuje bábu pod kořenem, tak to by byl ideální, ne? Ideální. Jo, děkuju za tip. Půjde s Alexem do přestřelky nebo půjde na jistotu na zem? Mrazinátor, na to jsme asi odpověděli. Zápas je v pondělí, v 5 hodin začíná hlavní karta, já nevím, kolik je tam, teď jsem se nedíval na O2 TV Sport, nevíš, kolik je zápasu na hlavní kartě, v kolik bys měl jít? Nevím. Mě řekl, že čítám, že budu zápasit kolem 9. místního času, což bylo 6. v Čechách, což se mi teda zdá, pokud začíná v 5, tak asi trochu později, no, fakt nevím, no. Kdybys vyhrál na Alexem, očekáš pozvánku do UFC? No, tak to už jsem vlastně svým způsobem odpověděl na to taky, že ještě mám teda smlouvu ve Fight Nights, tak i kdyby dostal pozvánku, tak ještě nemůžu. A je to vlastně ten další cíl dohrát tu smlouvu a v tu chvíli jít hned do UFC, nebo ty jsi říkal, že ještě bys třeba dal přednost nějaký roky se vybojovat k tomu, aby jsi tam potom věřil na jakýkoliv vítězství? Ještě nevím, ještě ono to je, ještě to může být, pokud by to byly ještě dva zápasy, tak to může být třeba rok, že jo, to prostě záleží, jak se budu v trubu cítit, ale určitě chci, aby to bylo tak, že pokud se budu vracet do UFC, tak prostě už, abych byl prostě si věřil na to právě, že tam můžu prostě, že to tam můžu vymlátit, ne, aby to bylo, že tam budu nějak bojovat o přežití, protože když tam jdu po druhý, tak už prostě musím, tak už prostě to není, nemůžu prostě zaváhat, jo, takže nemám problém s tím si klidně počkat trochu díl, jo, konec konců, jak ty Rusové mě platí líp než UFC, takže vlastně takže v pohodě, jako nebo nějaký třeba zápas v Čechách, že jo, když mi skončí smlouva s Fight Nights, tak mezi čas tam něco pinknout, prostě uvidíme, no, teďkom zatím prostě mám program zhruba na rok ještě hotový a co bude dál, to se uvidí, no. OK, tady jsou sami vlastně přání jako dobrý výsledek. To je taky hezký, jak mi něco přečtí, ať jste můžu vědět. Taky hezký vyber. Jaké je tvoje skóre v UFC? Jinak by the way, teď jsem dokoukal tvůj tréninkem na Floridě, super video, tady někdo píše. Jo, díky. Když tak se můžete podívat, máme tady, děláme videa i tady z toho, z těch posledních dní před zápasem. Dneska ještě jedno vypustíme. Zítra jak jasně něco vypustíme a den zápasu už a to děláš s bráchou přímo a něco dělají Rusáci nebo jenom ty s bráchou? Ne, to děláme na vlastní PS tady to. Jo. Bež bedit. Bež bedit. To jsem byl krem docela dobrý název. My jsme to sdílali na Fight Club News na Facebooku. Já to viděl a cením se toho. No tak to je samozřejmě, to jsme rádi a každá taková věc. 5 kol nebo 3, to je dobrá otázka. Tvůj hlad. 3 kola jenom. 3 kola jenom. Byl bys radši za 5, nebo? Já ani nevím, no. Teoreticky by asi 5 mělo hrát pro mě, ale já se furt těch 5 kol trochu bojím, no. Já jsem to vlastně nikdy, nebo šel jsem to jednou tehdy v pás GCF, ale to jsem tak nějak ani nepočítal, že by tam mohlo dojít. Takže já furt, jako, furt se tam trochu respekt z těch 5 kol, no. Takže já jsem za to trochu rád, ty 3. Taková hypotetická otázka, ale dneska se to pořád přetřásá. Myslíš si, že Alexandr Čistý, Roman Výbošťok? Máme tím na mysli samozřejmě doping. Myslím si, že není, no. Ale v Rusku, no, to je prostě tak to tady je, no.
máme ve smlouvě máme napsáno, že si pod se nesmí, ale mám takový tušení, že to nikdo kontrolovat nebude. No. Což, teda, což je pro mě vlastně takový asi jediný argument, proč bych chtěl zase zápasit, nebo proč je pro mě lepší zápasy v té Americe. Že prostě tohle mi prostě vadí, no, že ty kontroly prostě bych hodně ocenil. No. Jak se s tím srovnáváš vlastně jakoby v hlavě, že nastupuješ, protože já počínám, že ty že ty čistý seš. Jsem. Jak se s tím v hlavě vlastně člověk srovná, že nastupuje proti někomu, kdo je trošku jako atomová elektrárna prostě a komu na tom vůbec nezáleží? Srovnávám se s tím asi tak, že prostě vím, že ty vím, že prostě ty nejlepší to zvládají bez dopingu. Prostě znám spoustu kluků, kteří jsou nevím, v první desítce v UFC, o kterých vím prostě na 100%, že nic neberou. Takže když prostě oni to můžou zvládat, tak prostě věřím, že prostě ten doping, jasně to ví, pomůže to, ale věřím, že o tom to prostě, že to není to nejdůležitější, no. Myslel jsi tím třeba Jola Romera? Jola Romera, toho neznám osobně, takže to nevím, o toho bych měl trochu pochybnosti, no. Ale nebylo to úplně fér, ne, když vlastně Whittaker řekl, že jenom proto, že jako mu vůbec nepadal, takže musí být nasypaný. Jako mě to taky tyhle ty obvinění naslepo, je vždycky třeba Mark Hunt má ve zvyku kohokoliv neporazí, tak o něm řekne, že je nasypaný, nebo Diaz. Jako asi je to takový trochu nefér, no. Ale na druhou stranu ten Romero už jednou nějaký škrolop tam měl, sice nějak z toho vykecal, ale ten trestaný byl, že jo, na jeden rok už. Takže u takových lidí už asi je to víc v pořádku se do nich trošku lípnout, než když by tam nic neměl. Milan Bičovský, zdá se mi to, nebo UFC už není takový tahák jako dřív. Přijde mi, že už to není meka a každý dost přemýšlí, jestli tam opravdu chce. Jak to máš ty? Ale já tam samozřejmě chci a je to pro ně pořád to nejvíc, ale já myslím, že tenhle důvod, proč tak je, jsou ty peníze, no. Že prostě spousta dalších organizací začal platit víc než UFC, tak ne, a je to prostě lidi si to rozmyslí. Jo. Já jsem třeba bavil třeba Matt Mitrione, přišel do Bellatoru a říkal mi, že tam má zhruba 10x víc než měl UFC, jo. Tak to už jako kurva rozdíl, že jo. Takže myslím si, že tohle je ten hlavní důvod a myslím si, že UFC by si měl trochu jako uvědomit, že teda by těm zápasníkům měl platit, protože peníze na to mají, že jo, tak prostě by neměly být takový škrty a platit, no, oni platí, že jo, dobře, samozřejmě těm šampionům a tak, ale i tak by měli by to prostě trochu zvednout, no. Matt Mitrione, a to je hlavně ale na sponzorských penězích, jestli tomu rozumím správně. Není to jako díky penězům od Bellatoru, nebo? Ale to nevím. Říkal mi, že možná i se sponzorama, no. Ale on tam v tom Bellatoru má nějaký jako docela nesmysl, pokud vím, no. Tak určitě ale nahoru, no, protože potřebovali budovat a je v té pyramidě, že jo? No, kdyby ale nevím. Možná to řekli jsme se sponzorama, no, možná to přeháněl, ale kdyby měl krát víc, no. To je furt jako dost velký rozdíl, že jo. U toho koho vidíš jako favorita, ty těžký pyramidy? Ale asi to, buď to Mitrioneho nebo Bejdra, no. Asi myslím, že ten jejich souboj bude takovej, bych viděl, jako kdo to vyhraje, tak to vyhraje celý, si myslím. Mm-hmm. Ale nevím, no. Mitrioneho Bejdra, no. Nevím, komu bych to dal. A co ještě dá Metovi? Přeju Mitrionovi samozřejmě, no. To je to dobrý kluk. Jo, on je zábavný, musím říct. A měl teda smůlu i pekelnou. Dobrý, Viktore, já myslím, že pak jsou tady ještě různý typy a tak dále, furt se to opakuje. Já myslím, že tě nebudu dál zdržovat. Děkuju ti moc krát, že jsi se takhle uvolil, že nám to na pocití vyšlo, konečně. Já rád, že konečně to právě klaplo, no. kdyby to teďko nás ještě bál kvůli tý vyfině, tady jsem si říkal, to zase nevyjde, já budu úplně zakokotat, že po třetí to nejde. Tak jsem rád teda, že to klaplo, no. Ještě když to byl jenom kvůli mě, to tady zvolal. Jo, já mám většinou trpělivost, ale už to dělám 20 let, tak to ještě chvíli vydržím. Tak jo, hele, hodně štěstí, kamaráde můj, ať se ti daří víceméně, dneska už to lidi zapomínají, ale byl si to ty a tvůj vlastně přestup do UFC, co nám pomohlo dostat UFC do České republiky ve smyslu vysílání, takže v tom máš taky
velký kus práce a samozřejmě ti přeju, ať si ten zápas užiješ, ale hlavně, ať ho taky vyhraješ, protože to není fotbal, příští neděli se to nedá hrát znovu. Budeš to komentovat mimochodem? Budu to mimochodem komentovat. Tak super. Já jo. Jsem se bál, že mi tam dali nějaké matláka, jak to je v poslední době zvykem. Když slyším ty komentáře v Čechách, tak, jsem rád teda, že se to chopíš. Ok, tak to děkuju. Děkuju, že mě nemáš za matláka v tomhle. Tak jo. Děkuju. Hodně pozdrav Dana a ostatní, užij si to. Aha, ty tam sedíš celou dobu. Je tady poslouchá, no jestli nepomlouváš. Poslouchá, jo. Ok, ok. Tak teďko víme, kolik vydělal i Dan, že jo? Tak jo, přeju vám to oběma. Užijte si to a mějte se hezky. Zatím. Dobrý, čus. Tak, to byl Viktor Pešta. Děkuju vám moc, že jste sledovali tohle vysílání. Věřím, že vás pobavilo a my ještě pro ty, kteří chtějí sázet, tak dojedeme plně vlastně tu kartu s mými tipy, protože někteří z vás mě o to prosili. Pojďme tedy dolů. Paul Felder versus Mike Perry. Já věřím Paulu Felderovi. Nevím, Mike Perry prostě nemyslím si, že udělal velký kus práce. Je fakt, že u Feldera ta váha na poslední chvíli do jistou míry, ale přesto přede všechno věřím, že Felder by mohl rozklíčovat zrovna Perryho, který vlastně jako je postojář a s ním asi Felder výrady. Konec konců i ve Fortuně Felder jakožto favorit za 1,65. Myslím si taky, že Lando Vanata konečně opět zvítězí. Pro mnohé z nás je to vlastně oblíbený bojovník, byť se mu teda nedaří vítězit. Je trošku divoký, ale teď si myslím, že ten kurz 1,55 proti Drakalomu Klozemu by měl být úspěšný. Myslím si, že Millender porazí Griffina, Asunsao porazí Fonta, Puraquinho Košta porazí Juraja Hola, byť je to Juraja Hol, jeden z mých oblíbených bojovníků. Na Hola už to vyskočilo tady na 3,56, nevidím tam tak velký rozdíl, ale myslím si, že Puraquinho do toho vlítne a jestli jeho Juraja nezastaví nějakou svoji překvapivou techniku, kterou on samozřejmě má a umí vypnout na první dobrou, tak věřím, že Puraquinho vyhraje dokonce v prvním kole. Pak tam máme Enganu Lewis. No, to je zápas, který je velmi těžký, jak říkal Viktor, i pro mě. Věřím, že Lewis má všechny šance jako na to Enganu porazit, ale neřeknu vám, vsaďte na to, řeknu vám, nedávejte to na tiket, protože sám prostě jako nevím. Věřím, že round 3 podle mě porazí Gokana Sakiho. Roundtree chodí otevřený, ale když ví, že prostě on tam chodí otevřený s borcema z mého pohledu, kteří nejsou prostě jako Gokan Saki. Myslím si, že proti Sakimu při vší úctě ke Gokanovi bude Roundtree samozřejmě brát to na zem, má lepší ten MMA pohyb pořád ještě. Saki utekl Hrobníkovi z lopaty ve svém prvním UFC zápase. Kyle Roundtree si myslím, že je výš než jeho první brazilský soupeř a myslím si, že round 3 vyhraje. Mimochodem je outsider podle kurzu 2.11. Miočič si myslím, že vyhraje. A Chiesa Pettis, další zápas, který je strašně těžký dát na tu kartu. Sám bych to tam nedával, ale když bych měl říct, tak vyhraje Anthony Pettis. Věřím, že pořád sobě má toho ducha šampiona, že v postoji si s Chiesou poradí a on je velmi dobrý, občas podceňovaný na zemi. A věřím, že Pettis tentokrát zazáří. A Chiesu, kterého mám mimochodem taky rád a který je parťák Francise Ngannou, tak zvládne porazit. Tak jo, tolik tedy z dnešního speciálu s Viktorem Peštou. Doufám, že vás to bavilo. Připomínám, dneska v noci ve 4 hodiny ráno budeme sledovat společně. Věřím, že skvělý turnaj UFC 226. No a v pondělí od 5 hodin přímý přenos na O2 TV Sport s mým komentářem a k tomu je tam ještě někoho určitě dotáhnu, aby to bylo veselější. Takže od 5 odpoledne, nezapomeňte na to, 5 hodin odpoledne na O2 TV Sport Viktor Pešta v hlavním zápase tohoto turnaje RCC 2, Russian Cage Fight Championship. Crazy name, ale OK. A měl by jít na řadu
No, těžko říct. Nejdřív 6, nevím, kolik tam bude zápasů. Rusové jsou schopni to měnit na poslední chvíli. Je to v pondělí, protože samozřejmě jsou kamarádi Putina, nemohlo to jít proti fotbalu, nevím, proč to nešlo v neděli, nechci potom pátrat, zkrátka je to v pondělí, tak to berme, tak to bude. Vidíme se už za pár hodin v noci. Adios a večer, Chorvati.